Čau, tady Slay a vítejte u další epizody z naší kariéry za Erlinga Haalanda. Je to zase po další době, ale říkal jsem, že to nebude hlavní série na tomhle YouTube kanále. Každopádně na začátek nás čeká zápas proti Freiburgu, my jsme v základní sestavě, tak pojďme si pro víru. Torgen Azar se teďka dostává dobře do křídla, dá nám balón. My jsme se k němu bohužel nedostali po dobrým obraným zákroku. To je škoda, protože tady jsme reálně mohli skórovat. Teď se ale dostaneme k rohovým kopu, bohužel hlavička přímo do prostřed branky, takže z naší šance nic nebude ve výsledku. Teďka jsme výborně zabojovali o balon, což se vyplatilo. Dáme to Jadnu Sančovi, který jde sám proti Goldmanovi, ale je bohužel v offsideu, to je škoda, protože tady jsme si poradili moc pěkně a bohužel jsme to pak zazdili pozdní přihrávkou. Sancho se teď opět dostává do křídla, může mít posledová pna to zatím nedělá, uvidíme, co s tím myslí. A bude to pokutový kop, uvidíme, kdo je jeho exekutor, nebo kdo ho za nás bude kopat. Tady upřímně se na to chci podívat. No, tohle to bylo podle mě přes míč a dalo se to teda nepísknout, jo, ale my teda tak aspoň máme penaltu, pošleme ji doprostřed a posíláme nás tak do vedení 1-0 v 39. minutě. Podle mě to penalta být neměla, ale tak. Ale tak, pro nás je to jedině dobře, že jo. My jdeme do vedení a dáváme si už svůj sedmý gol v se Začali zatím fantastická forma. Sancho to teď dal nám, my to tady posuneme do levýho křídla. Krásný lop na Emričana, který to tady bohužel zazdil. To je velká škoda, protože tady kdyby to trefil trošičku líp, tak mohl dávat na 2-0. Bohužel se tak nestalo. My tady ale ještě budeme mít takto vyhazování těsně před koncem poločasu. Uvidíme, jestli z něj něco dokážeme vytěžit. Dáme to tady Američanovi. Američan by nám to mohl vrátit do vápna, dal to bohužel, ale až na Juliana Branta, před kterým navíc stálo bránce. A tady jsem nedokázal sebrat balon, to je škoda, takže nám tu končí poločas, my vedeme 1-0 díky naší proměnění penalty, ale zatím je to velice vyrovnaný utkání, řekl bych, takže nemáme zatím vůbec, ale vůbec nic jistýho. V druhém polčase se nic nedělo a my jsme najednou z ničeho nic byli střídaný, i když tam nebylo ani naše číslo, bylo tam 10 za 11. Ale nahradil nás Rainier, i tak jsme vyhráli 1-0. A vůbec jsem se vám neozval z druhého poločasu, protože vlastně nebylo proč, nic se tam reálně nedělo, nikdo neměl snad ani střelu na bránu. Takže zápas končí 1-0 po naší proměnění penalti a my si tak aspoň odnášíme tři body do ligové tabulky. Začíná nám utkání ligy mistrů, tentokrát na domácím stadionu, ale proti Láciu Řím, což je, jeden z což je ten nejtěžší souper vlastně v naší skupině, protože pak tam máme klub Brugy a Zvole, čili tohle to bude velice náročný utkání, ale i tak věřím, že bychom ho mohli zvládnout, protože máme výborný tým, který byl schopný v za mistru závařit i Manchester City, tak bychom se mohli koncentrovat na tohle utkání a vzít si tři body, protože by nám to v tabulce jedině prospělo, pač. Jak víte, tak první zápas jsme remízovali, takže to nám nevyšlo úplně na jedničku a teďka by to už chtělo začít pravidelně budovat. A to myslím plně bodovat, samozřejmě ne, že budeme sbírat remízy, to je samozřejmě bylo hezký, že neprohráváme, ale remízovat by určitě nebylo to, co potřebujeme. Teďka jsme dobře Našli hráče ve předu. Bohužel, tady se to hned zazdilo střelou z vápna, která letěla přímo do obránce. Teďka pozor na útokláci, který končí v naší brance a. Borussia Dortmund prostě, prostě není top tým v té kariéře. Ta obrana je taková děravá záloha, je taková. Hm, nic moc prostě. Ty hráči nic moc neudělají navíc, nesnaží se vzít balón, nesnaží se presovat. To je pak jako problém, já si nechci na to jenom stěžovat, jo, ale je to tak. Na druhou stranu, aké vám jsou schopný dát dobrý pás, nebo něco vymyslet dopředu, ale zatím u mě převažují spíš ty negativa, no, protože takhle lacině si nechat dát gól, se mi zdávají za ministru jako naprosto zbytečný a tohle to by se rozhodně, podle mě, nemělo stávat, protože jestli se to stávat bude, tak na to budeme hodně, ale že hodně tvrdě doplácet. Pozor teďka na další útok útoklácia a na další gól, opět úplně laciná branka, koukněte se na to, zablokovaná přihrávka tady, absolutně volno, nikdo, nikde nikdo prostě, dostáváme tak na 2-0 a evidentně v tomhle tom zápase budeme tahat za kratší provaz, protože jestli takhle budeme pokračovat, tak neprohráme 2-0, ale 5-0, protože Dopředu jsme nevýrazný, vzadu nejsme schopni evidentně bránit, sebrat balón, zavřít ten prostor, což je špatně a vepředu jsme prostě absolutně neefektivní, dokážeme si sotva nahrát, nedokážeme to pořádně dostat dopředu a musíme na tomhle z tom hodně zapracovat, protože když na tom nezapracujeme, tak to bude hodně špatný zlo. A tak naopak se tady do protiútoku vrhá Tyson, který tady má úplně odkrytou levou stranu, nikdo z našich obránců se nevrací. Naštěstí Birky na třikrát tady dokázal dostat balon pryč, ale zase strašně nebezpečná, hlavně strašně zbytečná situace, to mě na tom štve asi nejvíc, jako, že kdyby trošku líp fungovala obrana, já vím, že jsem to tam zkazil pásem, že jsem sám snažil něco vymyslet, ale kdyby trošku líp byla zajištěná obrana, tak by se tohle z nikdy nestalo. Dáme to tu do levý line, je tu poslední akce poločasu dost možná, takže by to chtělo ten balon dostat spíš do vápna, než za vápno. Teď se k míči dostaneme, my dáme ho Sančovi. Sancho to tu bohužel nedal, takže budeme mít pouze rohový kop, který nevíme, jak skončí. Uvidíme, kam poletí, neletí ani k nám, ale Emery Chan se k tomu dostal a dává na 2-1, čili aspoň snižuje před poločasem. Neřekl bych, že to služeně, protože reálně jsme se absolutně k ničemu nedostali za ten první poločas, měli jsme tam asi tak dvě střely dohromady. Ale je to dobře, jako že snížujeme, no, ale je to takovej Výkon o ničem vlastně z naší strany nejsme schopni pořádně přejet, Láci, nejsme schopni si dobře přihrát ve předu dostat se do akce, dobře bránit. Tam je těch problémů spousta a budeme muset postupem sezóny vynulovávat, protože s takovýmhle přístupem se asi moc daleko nedostaneme. Dobře, jsme tady vybojovali míč a můžeme tak díky tomu to namířit až k. Branceláci, já řím, jsme tady nikým nestíhaný, vystřelíme a dáváme na 2-2, takže po naší aktivitě vyrovnáváme utkání na 2-2, ale zatím to furt není dobrý výkon od nás, jenom my jsme si tady vybojovali balon a vystřelili jsme ho na zadní teď, kde jsme Golmanovi naštěstí nedali šanci, ale mohlo by to teda být o dost, ale že o dost lepší průběžně, ale 2-2 je z, tohle, z toho zápasu velice solidní výsledek a za něj bych byl teda upřímně dost Kdyby se nám ale povedlo dát ještě jeden gol, tak by to samozřejmě bylo naprosto fantastický, samozřejmě si nesmíme dovolit ještě nějaký inkasovat, protože to bychom to celý zatili. Lukas Moura nás posílá dopředu, my to tady dáme Torgenu Azardovi a tento tady dal chytře do pravý line Lukas Moura, to teď ale bohužel zastavil, k míči se opět dostáváme, my dáme to tady Torgenu Azardovi, který by nám to se mohl vrátit. Výborně, Torgen Azard. A my jsme tady byli, bohužel, zablokovaný ve střeli, když se na to podíváte. Tak tady jsme se nakopli o hráče. A bohužel jsme tak nedokázali namířit míč mezi tři tyče, což je škoda, protože tohle byla paradoxně jedna z našich největších šancí. My jako celku, jako mužstva, nejenom naše, ale celého týmu to byla jedna z největších šancí. Pozor teď opět na Lácio a uf, tak tady jsme měli teda hodně velký štěstí, protože Birky ten balon vyrazil nohou přímo do nohy, řekl bych Filipeho, že to byl asi. Takže tady jsme měli teda hodně velkou kliku, protože tohle to zase mohlo skončit v brance a jenom se štěstím to tady šlo mimo. A teďka tady bude bohužel další roh. Naštěstí jsme ten první teda přestáli, uvidíme co ten druhý. Wow, tak tohle to nebylo vůbec na jistotu, navíc se tam k tomu balonu nedostal ani Birky, na který to asi původně mělo být. Takže hodně velký risk, ale nakonec se risk vyplatil. Tuknem to tady Lukasovi Mourovi, to se bohužel nepovedlo a byla to jedna z posledních šancí v tomhle zápase. Lácio to možná ještě dostane šanci do protiútoku, doufám, že ne, protože z tohohle z toho můžou být komplikace, chtělo by to tady, aby byl zastavený hráč na lajně, není a naštěstí vyhraný hlavičkový souboj a tady už teda končí ten zápas remízem 2-2, řekl bych, že první poločas z naší strany naprosto katastrofální, to si nebudeme nalhávat, že to bylo dobrý, ale ten druhý poločas už byl velice solidní, dokázali jsme eliminovat sílu atletika a... A myslím si, že to ve výsledku byl docela dobrý výkon. Máme tu zprávu, že jsme opět povoláni do národního týmu od e, 9. do 3. října. Utkáme se s Maďarskem a s Francií, což bude hodně velký a těžký klání. Každopádně teď nás v Lize čeká těžký soupeř a to podobě Bayernu Leverkusen. Jak jsem říkal, začíná nám zápas proti Bayernu Leverkusen, jeden z nejlepších týmů v Bundeslize. My se aktuálně nacházíme na třetí bříce s 15 bodama což tohle bude velice, ale velice důležité utkání, který by se hodilo vyhrát, aby jsme, aby jsme se stále udrželi na špici, protože aktuálně jsme, myslím, že bod za Bayernem a bod za Lipskem v tabulce, čili by se hodilo tohle utkání vyhrát, aby jsme se stále udrželi pouze ten bod za nima a byli stále co nejblíže té špičce Bundesligy. Teďka to tady rozdáme do pravý liney na Jadena Sancha, Julian Brandt to ale bohužel nevyřešil vůbec dobře a náš útok tak končí velice, ale velice brzy. Leverku se nás teďka zamknul a tady může být důsledek. Naštěstí Birky si tu solidně poradil s tím jedna na jedna a nedostal branku, ale tohle to mohl být s klidem gol, protože Leverkusen si tam už delší dobu kombinoval před naším vápnem a mohlo to vyvrcholit tím, že bychom inkasovali branku. Taky jsme se už posunuli na 90 rating, což už je docela solidní a na 90, na 89 samozřejmě, na 90 nám ještě kousek chybí a tady jsem to nestil sklepnout do vápna, což je škoda. Ale už jsme na 89 ratingu, čili za nějaký dva měsíce nebo tři jsme se posunuli o dva ratingy nahoru. Věřím, že to tak takové ideál, že tuhle sezonu bychom mohli dát 90 nebo 91, aby jsme měli nějaké nabídky z evropských top klubů. Teďka jsem chtěl říct, že si budeme muset dávat pozor. Naštěstí to Bern Leverkusen zkazil dřív, než se v podstatě dostal do těch nebezpečnějších pozic. Tady nám ale končí poločas, řekl bych, že Leverkusen víc na míči, ale vlastně nebyl nějak extra nebezpečný. Takže zatím dost vyrovnaný utkání a věřím, že v druhém poločase ho dokážeme zlomit na naší stranu a vzít si tři vody, protože přece jenom Leverkusen je těžký soupeř a my právě proti takovýmhle soupeřům potřebujeme ty body získávat, aby jsme zbytečně, uh, zbytečně nestráceli tady. Teď se dostaneme k míči, dáme ho na Juliana Branta okamžitě, který by tohle z toho mohl dát, ale on si to dvakrát nebo třikrát ťuknul předtím a pak se na ničemu divit, že jakou akci zazdí, no, to je pak bohužel tragédie, my jsme tu střídaný, no tak končí v zápase a zápas končí remízou, no bez nás se už k ničemu nedostali prostě, takže další zbytečná remíza. Čeká nás teda utkání proti Maďarsku, kam nastoupíme v základní sestavě. Aktuálně jsme na prvním místě ve skupině Maďarsko, má 0 bodů, my 6. Na Maďarské nějaký čtvrtý nebo pátý, takže věřím, že tohle zvládneme a nabudíme se tak před utkáním s uh, Francií. hrávka. Výborně jsme tu zablokovali balon a zablokovali jsme ho skvěle po druhý, čili Sorlo se dostává k míči, ale zastavil tu akci tady naprosto zbytečně, ťukneme to ale i tak do vápna a po naší asistenci si tu, uh, si tu dáváme první gol, Hestad dává gol, pěkně jsme mu to tam ťukli a už v pátý minutě tak jdeme do vedení 1-0 a otevíráme tak zápas velice ale velice solidně. Teď bude jenom problém takovýhle tempo udržet. Pozor teďka na první útok Maďarska a je z toho gól, protože Sobo Sly tady krásně ťuknul míč a tady bohužel naše obrana nedokázala zareagovat, takže stejně jako naše obrana v Dortmundu i ta obrana v reprezentaci asi není na úplně nejvyšší úrovni a budeme s tím mít hodně velký problém, budeme muset střídat hodně velký množství gólů, aby jsme ty zápasy vyhrávali. Tady jsme ale do... Vypadá to na poslední útok možná prvního poločasu, takže to zkusím ťuknout k Sorlotovi, který to ale bohužel zastavil, ale výborná přihrávka do levýho křídla, kde přišla ale zablokovaná střela a přišel tak i konec poločasu, to je škoda, tohle se dalo vyřešit o dost líp, než takhle špatnou střelou na závěr. Ale vedeme teda zať, eh, vedeme, remízujeme jedna jedna, takže ne, že by to bylo úplně ideální, ale je to lepší než prohrávat samozřejmě. Výborně, teď jsme se dostali k míči opět na levé straně, zkusíme tam poslat centr na garda, který ho ale bohužel poslal těsně vedle branky, čili já se tu snažím evidentně zástupovat ty hráči v pokutovém území, když nejsem křídelník, ale jsem hrotový útočník, ale oni to nějak zatím nejsou schopni využít, což je extrémní škoda, protože těch šancí tam už prostě pár bylo. A to nemyslím jenom střeleckých, ale i věcí ve chvíli, kdy jsme se už pomalu dostávali k 16 a nakonec to tam z nějakého důvodu ztroskotalo, tak takových akcí už tu taky byla spousta. Výborně, teď už se dostáváme k vápnu. Zase to musíme kombinovat, ale pomalu, aby jsme se tam nějakým způsobem dostali. Teďka Odegard, který tam poslal dobrý centr bohužel dobrý zákrok Golmana tady proti němu a my jsme střídani v 88. minutě. Čili předpokládám, že tady se nic nestane, navíc King zahodil penaltu v 88. minutě, takže nás čeká zápas proti Francii, na který jsme se vůbec dobře nenamotivovali, navíc Francie porazila Belgii. Zápas proti Francii nám teda začíná, bude to extrémně těžký utkání, ještě vzhledem k tomu, že jsme nedokázali porazit ani Maďarsko, tak se tenhle ten zápas může zdát ještě těžší. Do Karet nám ale hraje to, že Francie nehraje úplně s tím nejsilnějším, co má. Na hrotu nenastupuje Kylian Mbappé, v obraně nastupuje Lengleckým Pembem. To nejsou úplně ty nejvíc top hráči, kterýma Francie disponuje, takže si myslím, že tohle by mohla být naše výhoda. Ale stále Francie je neuvěřitelný mužstvo a myslím si, že bude extrémně těžké je porazit, prostě nemůžeme říkat, že to bude lehký, o to stoprocentně nebude. Teď se dostáváme do lajny, dáme to tady pod nás, teďka dobře tuknutý. Uvidíme, jestli se dostaneme k míči. Dostaneme, chtěl jsem to tam už pro, prorvat, to se bohužel nepovedlo. Teď by to se mohlo vít krásně. Bohužel se k nám ten balon neodrazil na dorážku, protože to bychom tam už měli krásně nalitý a mohli bychom se z toho pokusit těžit. Bohužel se to nepovedlo a my tady dostáváme ještě mínusový body za to, že jsme presovali, tak ten systém hodnocení je naprosto geniální ve FIFA teda. Čeká nás tady bránění rohového kopu po dobrý střele Kanta, jo, která naštěstí byla zablokovaná a nebyli jsme úplně stoprocentně úspěšní, protože z bude další rohový koup, tak uvidíme, jak nám to vyjde teďka. Jo, mimochodem Kylian Mbappé je v základní sestě. To, to já jsem si to jenom spletl, já jsem ho přehlídnul, on totiž nastupuje na levém křídle, a nikoli na hrotu, kde jsem ho já čekal. Takže to je moje chyba, jinak Mbappé samozřejmě v sestavě. Francie nechybí, protože to by pro ně bylo velký oslabení, kdyby ho tam neměli. Pozor teďka u našeho vápna, protože Kylian Mbappé se dostával ke střele a tady z toho naštěstí bude odkop od branky těsně před koncem poločasu, ale tohle z to mohlo dopadnout o dost hůř než jenom tím, že by odkopával náš brankář, protože už se to tam rýsovalo velice zajímavě. Teďka možná ještě dostaneme šanci, protože ještě není úplně konec poločasu, zkusíme to tady dát a my to pak ťukneme dozadu. Tak to se pak není čemu divit, že nemáme možnost jít dopředu zatím, ale docela dobře hráme, takže myslím, že na remízu bychom to ukopat mohli, protože vyhrát proti Francii je velice náročný a zatím to nevypadá úplně, že by se nám to mělo povést. My to tady ťukneme na střed hřiště, výborně, teď bychom to mohli dostat před branku. Výborně, Francie si dává vlastní gol, 65. minuta a my se tak díky tomu dostáváme do vedení, nechal proč tady naši hráči oslavu, jako kdyby jsme ten gol mi dali, ale tady to mělo být na zadní tyč, na štěstí Clement Lenglet si to tam sklepnul a posílá nás tak do vedení 1-0, čili za tohle mu moc děkujem. Zajímavý je, že tady vystřídal Benzema, který v realitě ve francouzské reprezentaci není snad od roku 2016, jestli se nepletu, kvůli nějakému tomu skandálu a je zajímavý, že FIFA ho sem teda i přesto dala, jo, že když Deschamps vyhlásil, že on nikdy Pogbu už nenominuje do národního mužstva, tak je to dost zajímavý, ale tak je to FIFA, že jo, není to reálný fotbal. Teď se k němu dostaneme, zkusíme to vypálit. Zablokovaná střela. Ale tady, když vyhraje míč, tak bych řekl, že vyhráme i zápas, protože tu stačí ten balon udržet. A vyhráváme nad Francií 1-0 po vlastním gólu Clementa Langleta, který si vstřelil po centru. Teďka upřímně nevím od koho, ale Langlet tak rozhoduje o našem vítězství a my jsme tak ve skupině stále neporaženi. A dokázali jsme porazit Francii, to je za mě solidní úspěch, protože Francie je prostě aktuálně nejlepší, nejlepší národák na světě. Začíná nám další Bundesligový klání, tentokrát na hřišti Werderu Brémy. My jsme se v tabulce propadli na čtvrtý místo, máme 15 bodů, 16 bodů máme, takže jsme v podstatě na děleném třetí místě s Hoffenheimem. Ale měli bychom to zlepšit, protože bychom měli začít získávat pravidelně 3 body a ne zbytečně ty body ztrácet, což se nám teďka děje dost pravidelně, že třeba remízujeme, I když Leverkusen je dobrý tým, tak přece jenom bychom se měli snažit je porazit a ne s nima pouze remízat, protože to je škoda s nima ty body, že ho ztrácet. Teďka jsem skvěle vybojoval balón a tuknul jsem ho sice trošku hůř, ale i tak ho stále držíme. Dostali jsme ho dopředu, dáme ho na Jadena Sancha za obranu, což se naštěstí povedlo. Teď se k němu dostane Julian Brandt a tady Torgen Azard neproměnil. A ještě ke všemu to bude odkop od brankáře, Ježíš Maria. Tak to snad, když se k tomu míči nedostaneme, my tak nedáme gol, protože tohle to už byla jako absolutní tutovka, že tady už byl v podstatě sám proti golmanovi, kdyby to vzal z první, tak je to gól, Teďka Jadon Sancho zase ale zpomalil, takže je to na nás. A já jsem bohužel napálil golmana, ale to, co tam zahodil, uh, kdo to byl, Torgen Azard, je absolutní škoda teďka zase mi a zase dobrý hří Pavlenka, ale ta šance Torgena Azarda je extrémní škoda, protože tam jsme úplně s klidem mohli jít do jednobrankového vedení a ten zápas by pro nás byl o dost jednodušší. Teďka ale pozor na útok Verderu, Brehmi a Birky. Tu měl svoji první práci v tomhle zápase protože jsme tam opět nedokázali, nebo my ne, my hrajeme v útoku, ale naše defenzíva tam nedokázala pohlídat soupeře na levý lajně a pak už se to vezlo prostě přihrávka do středu hřiště nebo víc do středu hřiště a pak už to šlo jedna za druhou. Teďka dostáváme balon dopředu, uvidíme jestli z to dokážeme něco vytvořit, zkusíme poslat Jadena Sancha na, na pravém křídle, který o to ale hned přišel, ale zase to získal. Čili tady tak jako 50 na 50 jeho akce. Dáme to tady do středu nemu který by to mohl tuknout víc k brance. Výborně tady to ťuknem na Gereira, který by to mohl zkusit vrátit do vápna tady bohužel pozorná defenzíva verderu Brémy, ale špatná rozehrávka verderu, která nám dává opět balon. Emery si to dobře tuknul. Ale opět to zastil ježiš Maria. My máme tolik příležitostí k tomu dát gól, ale prostě. Buď zklameme ve finální fázi, v předfinální, nebo prostě nedokážou naši spoluhráči dát absolutně jednoduchou střelu, kdy už jsou jako reálně sami proti Golmanovi, což je prostě špatně, když tohle nedokážeme proměňovat. Je tu konec prvního poločasu. My teda zatím pouze remízujeme s Verderem Brémy 0-0. Je to od nás zatím docela solidní výkon, jsme schopní se dostávat do poslední části hřiště, ale nejsme schopní tam absolutně nic vymyslet. Nebo jsme schopní tam něco vymyslet, ale když už tam něco vymyslíme, tak to některý z našich spoluhráčů prostě zahodí úplně jako špatným dotykem, dá těch dotyků moc. Je to prostě v té finální fázi, kdy už, se má, má, kdy už máme střílet goly, tak naši spoluhráči nejsou vůbec klidní a většinou ten balon v téhle fázi bohužel ztratějí. Teďka pozor na útok Verderu Brahmy a skvělé Birky, tady to byl sice offside, ale tohle to, na to si musíme dávat pozor, protože zase zbytečně jsme tam pustili, nebo ne, my zase tam zbytečně naše defenzíva pustila toho hráče, když absolutně nezvládli svoje povinnosti a nedokázali uhlídat hráče, čili naše defenzíva je prostě jako dost dědavá v této sezóně, nedá se říct, jako že by to byla úplně jistá stoperská dvojice, jistý obránci a jistý, no Goldman je docela solidní, ale ten zbytek prostě chápete, jak to myslím. Teď jsme střídaní, chtěl, chtěl, jsem říct, že teď to je rohový kop Verderu, ale my jsme byli vystřídaný a remízem 0-0. Prostě po našem střídání nic zase se nic nevytvořilo, my ztrácíme další body, a řekl bych, že teď už na to doplatíme asi i v Bundesligový tabulce, takže nás teď bude čekat zápas ligy mistrů. Eee, naše hodnocení vůbec jsme to nezvládli. Chci, aby střel 4 góly, nic, udrž vůbec, vůbec nic. Absolutně jsme to zkazili, čili tady si nezasloužíme pochvalu. Ale já se tady s váma pomalu rozloučím, protože tady už naše epizoda bude pomalu, ale jistě končí, takže věřím, že se vám další díl z kariéry za Erlinga Haalanda líbil, jestli jo, tak ho můžete hodnotit lajkem a můžete to nechat odběr. V příští epizodu začneme tím, že uh, budeme hrát proti Brugám v Lize Mistru, takže se na to můžete těšit u dalšího videa.